Les léčí je kniha populárně naučná, takže nečekejme žádnou vysoce vědeckou literaturu. To ale nic nemění na tom, že je plná velmi zajímavých myšlenek. Clemens Ervej je rakouský autor, velký milovník zeleně a skrze tuto publikaci se k vám jeho láska dostane. Efekt biofilie, jak je uvedeno v podtitulu, znamená styk s přírodou nebo s divočinou. A myslím si, že to cítíme všichni, že se od přírody vzdalujeme. Zeleň ve velkém nahrazuje beton a přitom její síla je nespochybnitelná. Například pacienti v nemocnicích, kteří mají výhled do parku nebo do lesa, se zotavují rychleji než ti, kteří tento luxus nemají. Když teď trošku od knížky odbočím, tak velkým propagátorem výletů mimo civilizaci byl Ludwig van Beethoven. Ten na procházkách nacházel klid, třídil si myšlenky a hledal inspiraci pro svoji hudbu. A právě Les léčí vám osvětluje všechny procesy v těle, které při návštěvě lesa probíhají, a to ať už na úrovni fyzické nebo duševní. A jen co se dozvíme všechno důležité o divočině, přichází na řadu téma zahrad. A zde zaznívá slušná řádka argumentů, proč se zahradničení věnovat a vlastní zahradu mít. Nejen, že se na ní můžete kreativně vyřádit, ale jste také ve styku se svým evolučním domovem. To je termín z knihy označující přírodu jako něco, z čeho jsme vzešli. Práce na zahradě obohacuje i vaše vědomosti, protože abyste něco vypěstovali, musíte o tom také něco vědět. A jeden díl receptáře vám na to určitě stačit nebude. Zahrady nemají blahodárný vliv jen na nás, na dospělé, ale skvěle působí také na děti. Ty mají místo, kde se mohou fyzicky vyřádit, a pokud je zahrneme do procesu pěstování rostlin, učíme je empatii a přebírání zodpovědnosti. Kniha příznačně končí tématem umírání. Už teď po světě vznikají specializované zahrady, které lidé volí jako místo pro své poslední chvíle. Když jsem hledal bližší informaci o autorovi, o Clemensu Ervejovi, ke svému údivu jsem zjistil, že už dnes nežije. I přesto, že se narodil v roce 1980, svůj život završil ve 43 letech na konci pandemie koronaviru. Během ní se pustil do veřejné polemiky o účinnosti vakcín, čímž na sebe stočil negativní pozornost většiny médií. A tuto pozornost bohužel neunesl, spáchal sebevraždu. I přes tento svůj smutný konec nám tady ale zanechal skvělou knížku plnou lásky, která potěší každého, kdo má přírodu rád.